Dobré odpoledne, milé investorky a investoři. Kdo pozná na tom prvním slajdu, kdo to je a kde to je, a napíše to do komentářů na Zoomu, kde můžete potom dál klást ty otázky, které zodpovíme na konci semináře, tak dostane naši novou klíčenku, kde je vyzobrazený náš maskot Royer. Tak abyste byli Royeři, tak napište, aspoň si tipněte. Každý, kdo tipne, ne kdo uhodne správně, ale každý, kdo tipne. Tak, tím bych začal. A vítám tady mého partnera biznisového Honzu Běhounka, se kterým vás dneska provedeme dnešním webinářem. Vítám tady naše kolegyně Káju a Zuzanu, které nám s dnešním webinářem pomáhají. Vždycky na těch webinářích jsou vidět dva klíčoví lidi, jeden se ptá, druhý odpovídá, nebo oba dva mluví, ale s přípravou webináře jsou vždycky spojeni nějací další kolegové, je to takový mini týmeček, který se o toho stará. O čem dneska chceme hovořit? Dneska chceme hovořit, když se mi to podaří přepnout. Nepřeklikáváme. Tak si pomůžeme. Tak. Ani hardwareové. No. Tak ještě, že tady máme kolegy jenom pomůžou. Tak, super. Je mě slyšet dobře? Ještě zkuste napsat do komentářů, jestli všechno slyšíte a vidíte. V případě, že ne, tak kolegyně mě na to upozorní. Tak, dneska bych se chtěl ohlédnout za rokem 2025. Máme pomalu konec ledna, takže si řekneme, nebo shrneme si, co stalo na Royeru v minulém roce. Podíváme se na to, co nás čeká v roce 2026 a na závěr vaše dotazy, které zodpovíme s Honzou, anebo si je schováme a zodpovíme později. To, co vidíte vlevo, tak je, asi z toho poznáte, že máme oba dva rádi hory, tak je sjezdovka ve Špindlerově Mlýně z víkendu, kde se jel World Cup, který vyhrála Michaela Schiffer, která ve Špindlerově Mlýně vlastně začínala kariéru, takže to byl takový super zážitek z víkendu, který mě nabudil do tohohle týdne. A fotku s ní nemám. Fotku s ní nemám, tu má můj syn, a který mě nabudil do tohohle týdne a vlastně vrchol toho týdne je ten webinář. Takže zkusím přepnout na další slide. Zase poprosím asi kolegyně Káju. Dneska to bude manuální. Tak, ještě jednou. Možná přisedni k nám rovnou. No, tak a předám slovo Honzovi, který vás provede vlastně hlavníma milníkama toho loňského roku. Tak ještě dobrý den za mě, děkuju za slovo. Nevím, jestli David říkal ty dotazy, kromě toho, kdo na té fotce je a kde jsme se fotili, což si teda troufnu tipnout, že to, kdo tam je, jako uhodnete, ale kde to je, jsem skoro jistý, že to neuhodnete. Tak jakékoliv dotazy pište taky do chatu, jsem jako na Zoomu, jo. A my se na konci, my to tady budeme číst, poznamenat, na konci se pokusíme všechno odpovědět. Tak, nějaká rekapitulace loňského roku. Díky vám jsme zafinancovali celkem 76 projektů a do nemovitostí jste investovali za loňský rok skoro 230 milionů korun. Průměrně každý investor zainvestoval 158 tisíc korun, což je zajímavé, že narostlo oproti předchozímu roku, a do každého projektu se v průměru zapojilo 93 investorů. Máme radost, že i nám roste ta celková základna vás a dneska už je vás skoro 5 tisíc investorů, které máme, kteří investují, kteří dostávají naše zprávy newslettery a kteří s námi komunikují a investují. Tak teď zkusíme. Já to zkusím. Výborně. Tak. Super, tak teď je tady vidět, je tady přes techniku. Ano. Co? Tak a pár dalších jako perliček. Nejrychlejší projekt se nám podařilo vysbírat za rekordních 20 minut. Bylo to konkrétně v Novém Městě nad Metují a Hrochově. Průměrná úroková sazba na platformě za loňský rok byla 9,2% PA a největší projekt, který jsme realizovali v historii Royeru, měl celkem 22 etap a je to projekt na Dolní Moravě. Náš největší projekt, byť teďko máme vystavený projekt, který má ambici být možná ještě jako větší. Tak. A také jsme realizovali náš první mezinárodní projekt. Pokud sledujete naše newslettery a blogy, tak sám jsem byl osobně dvakrát nebo třikrát v Laguna Beskydov v Polsku, kde náš obchodní partner staví a prodává krásné rekreační apartmány, takže máme už i jako zkušenost v Polsku. Tam k tomu Polsku jenom doplním, že vlastně
jsme začali financovat projekty, které jsou relativně blízko českých hranic. A já osobně pocházím ze Slezska, takže ten region znám. Tam známe, takže vlastně expandujeme vždy do zahraničí, vždy s někým, kdo zná to prostředí, ve kterém se pohybujeme. Takže Laguna Beskido není náhoda, máme tam partnera, se kterým spolupracujeme a je to v regionu, který osobně známe. Jo, a dělali jsme tam i soutěž, jeden z vás vyhrál dokonce i poukaz na to ubytování, nevím, jestli máme zpětnou vazbu, že už tam ta osoba jako byla nebo nebyla, ale každopádně doporučuju, je to opravdu takový jako polský Lipno u jezera, nad tím jsou hory, dá se tam na lyže, dá se tam na kola, moc hezká oblast a nádherný nový apartmány, takže ta oblast je opravdu jako moc hezká a financovali jsme to i kvůli tomu, nejenom kvůli tomu, že David je z blízkého okolí. A byla to pro nás zajímavá zkušenost, protože řekl bych, že tu českou legislativu a věci ohledně katastrů a legislativy poměrně dobře známe, to Polsko pro nás bylo nový, ale zase jsme se naučili nové věci a určitě to Polsko je země, na kterou se do budoucna budeme dívat a v blízké době budeme vystavovat další apartmán z Laguny Beskido v Polsku. Jo, a ještě bych doplnil, kromě Polska, chystáme další zemi a to potom řekneme v roce 2026. Jo, v tom. No. Tak to řekneme, až se budeme bavit do roku 2026. Tak a zajímavý je, teď jsem nedávno zjišťoval, v jaký den je nejlepší kupovat letenky, tak údajně AI mi řekl, že je to úterý, tak úterý je i nejlepší den na investici s Royerem. Mám největší počet investic z hlediska poštovy peněz máme zrovna v úterý, což je zajímavé, takže budeme možná směřovat vystavování projektu primárně na úterý. No to tak není úplně jednoduché, ale... Já se trošku říkám, jestli to není tím, že my vystavíme v pondělí a investoři v úterý zainvestují. No. Tak. A teď zkusíme, jestli umíš klikat i ty zase. Jo, tak já se to vezmu. Vlastně nejdůležitější věci za ten loňský rok je, že pořád nebo patříme od začátku toho, kdy se začal licencovat trh na crowdfunding v České republice mezi top platformy. Spolu určujeme dění v tom crowdfundingovém prostředí, jak už produktově, tak vlastně tím, jaké projekty vystavujeme na platformě, jak se k těm projektům jako chováme. V současné době pracujeme na tom, nebo jsme součástí takového dění, které by mělo směřovat k tomu, že vznikne nějaká oficiální platforma licencovaných crowdfundingových společností. Do toho se zapojíme spolu se Zuzanou, kterou jste viděli na začátku. A věříme to, že crowdfunding vlastně ne, že se stane, ale že už se stal součástí toho, jak projekty financují svoje podnikání v České republice. V roce 2025 se do právní fáze vymáhání nedostal ani jeden projekt. S některýma projektama jsme museli pracovat, tak aby to vypadalo, aby to dopadlo dobře, ale to je vždycky součástí toho a není důvod, když to jsou vlastně technické věci, nebo když je to něco, co jsme schopni vyřešit relativně jednoduše a brzy, tak jako veřejně oznamovat. Ale samozřejmě, že s těma projektama je práce nejenom na začátku při schvalování, ale i v průběhu ty spolupráce. Všechny renty odešly včas a v plné výši, to je skvělý. O riziku často píšeme v newsletteru, neznamená to, že jsme spořící účet, pořád je to investiční platforma, ale zatím to vypadá takhle a jsme rádi, že to tak je. A hodně tvrdě na tom pracujeme, aby to tak zůstalo. Já se k tomu bodu té bezpečnosti dostanu ještě v své další části. Tak, co se týče Royeru, tak nejsme sami tady s Honzou. Ani dvě kolegyně, které tady s náma jsou dneska, netvoří celý tým Royeru. To, co vidíte tady na obrázku, tak je z našeho vánočního večírku. To je v podstatě core team plus vybraní externí partneři, kteří s náma spolupracuje, ale tak, jak to vidíte na tom, i klíčoví partneři jsou na tom obrázku, který nám dodávají projekty. Takže to, co tam vidíte, to je vlastně tým. To je tým Royeru, takhle to vypadá, taková skupina to je. Nejsme velký tým, vejdeme se do 2 místností tady na exportu. A zasedaček. Jo, a zasedaček. Začínali jsme v jedné, teda teď už máme 2. Ale u toho to zůstane, takže máme 2 takové místnosti. Máme 10 seniorních lidí, kteří mají velké zkušenosti z korporací, z bank, z institucí i ze startupů a spolupracujeme s celou řadu externích expertů, jak na marketing, tak na risk, tak na data, na různé analýzy
na sociální sítě. To, co je novinka, co se stalo v loňském roce a kterou mám opravdu rád, je, že jsme začali vlastně spolupracovat daleko víc tady s lokálníma lidma, kteří tady nějakým způsobem exportem prošli, ať už tady byli na brigádě, ukončili vysokoškolské vzdělání na vysoké škole ekonomické a pak šli na praxi k nám a pak u nás třeba zůstali a nebo u nás byli na praxi, napsali diplomovou práci a odešli dál, ale vlastně nás práce s těma mladýma lidma baví a říkali jsme, že vlastně to nějakým způsobem zahrneme do své korporátní kultury, že ten tým výrazně budeme omlazovat, takže máme od 22 do téměř 70 let je vlastně takové věkové rozpětí v našem týmu a je to skvělý, protože mladí se mají od koho učit a vlastně nevím, jestli říct pro nás starší teda. No já jsem chtěl říct, že to jako máš to seniorní, že to nesouvisí s věkem, že to je korporátní výraz, který se používá pro zkušené. Jinak bychom sem příště museli vzít i teda holky, aby si k nám se výrazné omlazení týmu. No a já to neříkám jenom kvůli věku, já to říkám taky kvůli tomu, že vlastně mladí lidi z vysoké školy nám přinášejí prostě nový pohled na věc, nové technologie a přicházejí už tady s tím, že umí pracovat s AI, vědí, jak to celé funguje, dokážou ty věci se na to podívat z různých a jiných úhlů než my, takže je to výrazná pomoc a funguje to. Myslím, že teď v kanceláři za náma sedí zrovna 3 lidi, kteří z VŠE tady dřív pracovali na exportu a skončili u nás týmu, takže to je pravda. Tak. A to, co jsme udělali produktově, zase my se nehrneme do toho mít produktovou novinku každý měsíc. Snažíme se, aby ty věci, které dáváme na platformu, byly bez chyb, aby nějakým způsobem fungovaly a hlavně, aby byly užitečný. Takže spustili jsme vývězku, sekundární trh. To je asi největší věc, kterou jsme udělali za minulý rok a umožňuje toto prodat svoje investice dřív, než vyprší úvěrová smlouva nebo než vyprší ten vztah s tím projektem. Důvodu k tomu můžete mít jakoby různé, ale je to vlastně pro vás nějaká forma likvidity. Zatím všechno, co se na vývězce vyvěsilo, se i prodalo. Dost často je to vyprodaný a zatím jsme tam měli 417 prodejů za necelých 6 milionů. Takže my vývězku nějak uměle neplníme. Je to čistě na vás, když se tam něco objeví, tak to tam je. Většinou to rychle zmizí. Takže vlastně to plní tu formu, kterou to plnit má. Ta vývězka nemá být o tom, že tam jsou vyvěšené neprodejné projekty, o které nikdo nestojí, ale ta vývězka má fungovat tak, že když někdo něco potřebuje prodat, tak to tam skutečně prodá a ke svým penězům se dostane. A velké úsilí jsme věnovali regulaci, jsme regulovaná platforma a plně vlastně se snažíme dostat jako všem regulatorním závazkům. A jsme malý tým, máme na to seniorní lidi, máme na to i externí poradce, tak aby to dobře fungovalo. V minulém roce nás zaměstnávala hlavně DORA, což je vlastně nařízení Evropské unie pro finanční instituce, tak aby byly odolní proti kyberútokům, digitální bezpečnosti a věci kolem toho. Takže to jsme jakoby jednak uváděli papírově do podoby, kterou po nás chtějí orgány, které nás regulují, v našem případě Česká národní banka. Už si dokonce něco vyžádala na to, ale taky do podoby jakoby praktické, že ten tým jako musí, že ty věci musí i v praxi jako fungovat tak, jak na tom, tak jak to jako se píše. Takže to jsou 2 takové věci, které jsou důležité. A tady vidíte, jak to je, prostě tak jako polovinu té naší práce produktové tvoří obchodní věci a věci, které jsou pro investory, polovinu ty práce tvoří regulatorní věci a tak to prostě je. Kam míříme v roce 2026? Já tady nebudu ukazovat křivky a vlastně plány, kolik miliard jako chceme profinancovat. My vlastně jsme spokojeni s tím, jak to jede. My s Honzou nemáme ani pro tým, jako nejsou žádný takový scénáře, že musíme udělat miliardu, musíme pokořit 2 miliardy, musíme udělat 3 miliardy. My fungujeme tak, že máme vlastně nějakou
vlastně kapacitu od vás, od investorů, co jste schopni zafinancovat. Máme nějaký měsíční pravidelný přírůst nových investorů, který do toho jdou, a pak máme projekty. A občas se může stát, že na ty platformě je méně projektu a chcete investovat, ale to je jenom čas, který si bereme na to, aby jsme na tu platformu umístili ty správné projekty, kterým věříme, což se vždycky podaří, a takové ty výpadky toho, že se to vysbírá rychle a třeba 1-2 dny tam nic není, tak to trvá třeba zhruba měsíc. Jako v loňském roce jsme měli takový říjen, kde jsme opravdu se ponořili do toho, trošičku dost výrazně jsme změnili zaměření na partnery, a vlastně teď se to plní a v podstatě máme projekty, že vidíme do června, do července už teď, jakože že budeme schopni naplnit tu vaši kapacitu, z jakou chcete investovat. Neplánujeme žádné marketingové kampaně na investory, že bychom najednou přitáhli nebo najednou chtěli jako skokově navýšit počet investorů. Prostě jedeme pořád jako lineárně stejně. Podle toho, jakou máte kapacitu, tak budeme vystavovat projekty, tak aby to fungovalo na obě strany. A my vlastně, když se na to podíváme s Honzou, tak nemáme žádný jako cíl, že bychom chtěli slavit miliardu nebo 10 miliard, prostě tak, jak to jede, s tím jsme spokojeni a chceme takhle jet dál. To, s čím se budeme potýkat v letošním roce, jsou klesající sazby, kdy vlastně vidíme, že na spořících účtech, na terminovaných vkladech sazby klesají sazby České národní banky. Naše průměrná sazba, jak zmiňoval Honza, byla 9,2% v minulém roce, stále vysoko nad těmi hodnotami, a pro vás investory zase chceme mít jako sazby dobré. A to, čemu se chceme vyhnout, ukážu na dalším slajdu. To je vlastně základní úroková sazba ČNB, tak jak se pohybuje. Tady vidíme, že v období, kdy jsme se dostávali na 7% základní sazby, tak vlastně u nás na platformě jste mohli nacházet projekty za 12. Teďka, když se podíváte, že ty sazby České národní banky jsou kolem 3,5%, tak u nás na platformě máte projekty za 9. Takže vidíte, že vlastně to, jak klesly ty základní sazby České národní banky, tak my tak rychle s těma sazbama neklesáme. Ale budeme s tím muset něco dělat. A ten důvod je takový, že my nechceme přitahovat projekty, které se nikde jinde nenafinancují a kývnou na cokoliv, co jim nabídneme. Chceme přitahovat projekty, které vlastně preferují naši platformu a baví je s náma spolupracovat a nás baví spolupracovat jako s nimi. Tyhle typy projektů a tyhle vlastníci těch projektů většinou mají na výběr. A oni volí mezi náma, jinýma platformama, bankovním financováním anebo nebankovním financováním od některých jiných subjektů. A naším cílem je být pro tyhle ty projekty preferovaný partner, protože vlastně oni vědí, jak na to, většinou za to mají více projektů jako úspěšně dokončených, a vlastně to, proč si vybírají naši platformu, je, protože jsme rychlejší, protože dokážeme poskytovat víc individualizované služby, protože dokážeme řešit jakoby strukturální věci ve financování, kterýma se nikdo jiný zabývat třeba nechce, a protože s náma rádi dělají. A v tomhletom bychom chtěli pokračovat. Určitě nechceme a nebudeme soupeřit s vyšší úrokové sazby s konkurencí nebo s někým jiným. A to ani dole s bankama, že nebudeme to tlačit někam, kde prostě, protože přece jenom poskytujeme nadstandardní služby, ale ani nahoru. Rozhodně se nebudeme rovnat nebo nepůjdeme někam třeba na 12, na 13%, jenom kvůli tomu, abychom naplnili projekt nebo zvýšili jako kapacitu investic do toho daného projektu. Nicméně může se stát, že se na platformě objeví nový typy projektů, o kterých teďka přemýšlíme, které budou mít dvouciferné zhodnocení, ale budou to třeba jiný typy investic nebo jiný typy investic do nemovitostí. A o tom si třeba řekneme na nějakém dalším webináři, ale samozřejmě, že produktově se snažíme vyvíjet a něco podobného přineseme. Ale u toho, na co jste zvyklí, tak jak to je, tak my jsme celkem smíření s tím, že ty sazby pomaličku někam budou klesat a je to přirozená věc. Kdyby se tak nedělo, tak nefunguje ekonomika. Když klesají sazby České národní banky,
klesají i sazby úvěru. Já to fakt s tou technikou neumím. Dneska zkuste ty. No, nepůjde taky. Já se blbě klikám. Ne? Tak slečna Tak zase Kája. Kája. Tak. A to je to, o čem jsem mluvil. Musíme najít vhodný bod, abychom nepřitahovali projekty, které na to sice kývnou, na ty vyšší sazby, ale jenom proto, že je nikde jinde nechtěli. A chceme být naopak preferovaná platforma, o tom jsem se rozmluvil už na minulém slajdu. A chceme větší projekty, častěji se budeme setkávat s větším projektem, který se bude dělit na menší části. A to je zase taková jakoby díra na trhu, nebo díra na trhu. V podstatě je to od banky k bance nebo od toho subjektu, který financuje k jinému subjektu, jaký má nastaveny pravidla, ale dost často to bývá tak, že ty malé projekty jsou pro ty banky nemoc zajímavý, protože to musí věnovat nějakou kapacitu a jim to jako nevychází a malé projekty jsou, dejme tomu, do 15 milionů, což my tomu tu kapacitu věnujeme rádi a jsme rádi za tyhle ty projekty. A pak zase nastává díra někde kolem 50-100 milionů, kde vlastně to vypadává z nějaké části u spousty bank, jako z toho, že to není ještě korporát, jakože třeba 200 milionů a výše, ale zároveň už to není třeba nějaký drobný financování do 50 milionů. Takže tam vzniká jako další mezera a my vlastně se snažíme do těch mezer jako zapadnout. To znamená, snažíme se vybírat projekty, které jsou v principu dobrý, ale prostě proto, jak je to nastavené třeba jinde, u subjektů, které financují jinak, tak vlastně vzniká ta mezera, na kterou se chceme zaměřit. Spolupráce s klíčovými partnery na sourcingu projektů, to možná bude mluvit ještě Honza. My hledáme partnery, které nám pomůžou identifikovat ty správné projekty. Může to být třeba některé větší bankovní domy, které ví, že ten projekt třeba funguje nebo je v pohodě, ale zrovna nemají chuť to financovat, protože parametry, protože limity, protože něco, ale neradi by od toho partnera přišli. Tak vlastně máme kontakty na tyhle ty projekty a když se podíváte na naši platformu, tak teďka to říkat nebudu, nechám to na Honzovi, ale když se podíváte na naši platformu, tak už tam nějaké projekty, které proběhly prostě takhle máme, nebo jsou to partneři, třeba některé finanční domy, který vlastně mají na ty partnery vlastně jiný cíl s těma partnerama, chtějí tam třeba prodávat hypotéky nebo jiné finanční služby a potřebují tomu partnerovi vyhovět někde jinde, kde nemůžou a kde jim můžeme vyhovět my, třeba s financováním toho projektu, kde oni potom prodají druhý produkt. Takže tyhle ty synergie se snažíme nacházet a to je pro nás jako cesta, jak se dostat k projektům, který chceme. Na ty platformě vám nabízet k investici. A ta cesta je samozřejmě další, než jakoby reklamovat a probírat se spoustu projektů, které k nám jakoby přijdou zvenku jenom tak, jako když to řeknu z ulice. A věnovali jsme tomu spoustu času na podzim. A jedno partnerství se podařilo uzavřít a budeme pracovat jakoby na další. Tak to je ten směr, vlastně odkud vybíráme projekty. Ale i tak přijdou i projekty zajímavé na platformu. Tam se s tím samozřejmě musíme hodně jako prohrabat, ale máme i zajímavé projekty, které nás oslovily jako napřímo a byly fajn. Nainvestovali jste a fungují dobře. A poslední bod, kterému se budeme věnovat v roce 2026, takový větší, strukturálně spolupráce s institucionálními investory na kofinancování těch větších projektů. To znamená, když máme nějaký projekt, který má třeba 100 milionů nebo 120 milionů a chceme ho vybrat, tak buď potřebujeme hrozně moc vás, abyste do toho jako zainvestovali, utratit spoustu peněz jako na marketingu, rozšířit tým a pak doufat, že to vyjde a pak nutně prostě na tu platformu dávat jako velké množství projektů, tak aby jsme ten nárůst, ty investiční kapacity dokázali vyplnit, anebo se domluvíme s nějakýma finančníma partnerama na koinvestování. To znamená, my budeme investovat část těch projektů, oni budou investovat druhou část. Takže tohleto se snažím domluvit a věřím, že jeden pilotní projekt spustíme během února, března a sami uvidíte, jak to bude fungovat. A v podstatě je to způsob, jak se dostat
jak vám umožnit přístup k zajímavým projektům, které jsou vlastně větší, zajímavější. Je tam vlastně, když to tak řeknete, pohled i dvou subjektů. Jeden jsme my, druhý je ten partner, který to s náma kofinancuje. A myslím si, že by to bylo zajímavé. Rozhodně nám to přijde jako lepší strategie růstu, než čistě bušit jakoby do toho, jakoby do počtu. I když samozřejmě za každého investora jsme rádi a u toho bych zmínil rád náš program Ambassador, takže když máte někoho, koho chcete doporučit nebo komu se líbí naše investiční filozofie nebo naše firma, tak my za to samozřejmě budeme rádi a jsme rádi za každého investora. Kájo? Já to zkusím teda. A poprvé, ne. Tak já jsem se dostal tahle Dobrý. Mimo šachovnici. To už je dobrý? To podle mě jo, témata. Tak jo. A bubliny mám až na dalším slajdu, jo? Přesně, takže to bylo vlastně rok 2026, jako nejsou to akční body, jsou to jakoby myšlenky, nebo jsou to témata, kterým se já osobně a Honza budeme v roce 2026 věnovat. Jo, já tady mezičase koukám do notebooku, kde kromě otázek, který na konci odpovíme, mě samozřejmě baví číst, kam nás lidi umístějí s těma fotkama, tak zatím jsme všude mezi Tatrama a Nepálem, to jezera. Aha, OK. Tak. Jelikož my s Davidem máme ty agendy u nás jako ve firmě rozdělený, že každý za něco odpovídá, tak ke mně víc spadají právě i zákaznický servis, na to, na co se hodně ptáte, tak byť samozřejmě většinou komunikujete s kolegyněma zákaznického servisu, nejčastěji s Míšou nebo s Lucí, tak samozřejmě jako monitoru a vím, co nejčastěji řešíte. Tak jsem si řekl, že ty 4 asi nejčastější dotazy sem jako dáme, něco k ním řeknu. Po novém roce jsme zveřejňovali nový sazebník a vopky a zmínili jsme něco o poplatcích. Snažili jsme se k tomu říct něco i v newsletteru, tak jenom jako řeknu. My jsme připravili nový sazebník, který implementoval 3 nové poplatky. Jeden byl vstupní poplatek, ale to už jsme implementovali v dívejším sazebníku v loňském roce. Pak tam je poplatek za prodej na vývězce, ten už je normálně živý, za každý prodej na vývězce si bereme 0,9% z té částky. A pak je tam něco, čemu jiné instituce říkají výstupní dotazník. My to máme myšleno tak, že by to případný poplatek při skončení toho projektu, při vrácení jistiny k vám, tak si z toho něco malého vzít. 2 důležité věci. Je to sazebník, který nám to umožňuje v budoucnu implementovat na projektu, pokud si jdeme, že to tam dává jako smysl nám i vám. Včas bychom na to u toho projektu jako upozornili. U stávajících projektů se samozřejmě nic jako nemění. A důvod, proč se tam zamýšlíme, my stále chceme držet to, že jsme bez poplatku pro investory. Víme, že některé jiné platformy si inkasují poplatky ze všech příchozích, jako rent a tak dále. Tohle nechceme jako dělat, ale souvisí to s tou bezpečností, jak říkal na začátku David. Ty projekty, ta práce s tím projektem pro nás nekončí tím, že my ten projekt jako oskorujeme, vystavíme. S těma projektama, zejména s těma většíma a zejména s těma dalšíma, je s nima hrozná práce po celou dobu průběhu toho projektu, tak, aby jsme dohlídli na to, že vy jako investoři jste stále řádně zajištění, kdyby se něco dělo, a abyste vždycky včas dostávali ty renty. Jo. A čili ta práce ateliér, který od toho běhají, ať už je to jako právničina, ať už je to risk, ať už je to jako finance, ať je to případně nějaký jako marketing, ať už jsou to kolegyně zákaznického centra, tak pořád to náklady generuje. Takže je možné, že někde si u nějakého projektu řekneme, že je to tak zajímavý projekt pro vás, že stojí za to, aby jsme si na tom odpracovali takovou práci, že na konci si řekneme o to, že si vezmeme malý poplatek z té jistiny při vrácení. Ale znova říkám, není to tam teďko, není to na pořadu dne, pokud bychom k tomu sáli, tak na to včas upozorníme. Takže to je jenom k tomu. A ještě to bude individuálně po projektu, že přesně tak, jo. Individuálně po projektu a včas to budete vědět. Bude to projekt třeba typický, který je hodně zajímavý. Víme, že bude zajímavý třeba pro vás, ale víme, že kolem toho bude nadstandardně množství práce. Typicky, teď mě neberte za slovo, jo, ale budeme stavět něco, financovat krásnou stavbu někde, kamarád jezdíš na dovolenou mimo Českou republiku. No tak my jsme slíbili, že jim řekneme to Španělsko. No, to jo, takže třeba takovýhle projekt, který ponese zajímavý jako výnos, může to mít nějaké benefity, že třeba ten, kdo to investuje, se tam může zajít jednou za rok třeba s nějakou slevou jet jako podívat, ale my tam budeme muset jako lítat, my na to budeme muset jako dohlížet, budeme si muset platit španělský právníky, ale přesto to bude tak zajímavé pro investory, že to rádi zainvestují, ale my si za tu práci chceme taky něco říct, protože, jak jsem říkal na začátku, ta práce pro nás nekončí tím vystavením a ta bezpečnost pro nás bude vždycky na prvním místě.
což souvisí i ten bod 2, který tam mám, a to je čerpání a aktivace. Samozřejmě sleduju, že hodně často se ptáte po aktivaci, po vyzbírání toho projektu, kdy už budou renty, kdy bude načerpáno a aktivováno. Tak my bychom samozřejmě mohli ty peníze hned jako poslat tomu developerovi, ať staví, jo? Ale my tam máme vždycky podmínky čerpání, které jako je poměrně hodně. Souvisí to s tou zástavou, jo? Že čerpáme proti tomu, aby jsme věděli, že my jako Royer, tudíž vy, jste zástavní věřitel na tom projektu, jsou tam jako mraky dalších podmínek, které souvisejí s dodáním různých papírů, které nám musí dodat o státní správy, potvrzení o bezdlužnosti a tak dále a tak dále. Pojištění toho majetku. Jo? Takže já chápu, že chcete ty renty vidět co nejdříve. Na druhou stranu vždycky budu preferovat to, aby ne, že vy dostanete 3 měsíce úspěšně projekt a pak jsme zjistili, že ten projekt je špatný, že jo, jako už nevidíte další projekt ani jistinu, tak radši budeme měsíc nebo možná i 2 čekat. Pokud by to bylo delší dobu, tak vždycky se budeme snažit sáhnout k tomu a víte, že jsme třeba v minulosti někde vypláceli nějaký jako bonus za čekání na nějakých projektech, tak to je na vysvětlení. Není to o tom, že bychom byli liknaví. My samozřejmě vždycky tlačíme toho developera, aby to co nejrychleji jako dodal, ale hlídáme to, aby jsme byli nadále ta platforma, která se zakládá na tom, že jako je jistá a hlídá peníze těch investorů. Jo. Takže samozřejmě jako pište, ptejte se na ty, to je úplně jakoby v pohodě, ale jenom abyste jako rozuměli, co zatím je a proč to tak je. Tak to je druhá skupina dotazů. Já nevím, jestli k tomu ještě něco chceš říct. Třetí skupina, co se často ptáte, jsou renty a dotazy hodně souvisejí s první rentou na tom daném projektu. Ptáte se, že vám to jako nevychází, že ta renta je menší, než kolik jste čekali, když si dáte jednoduše do kalkulačky částku a úrok. Je to tím, že ten renta za první měsíc se vždycky počítá od doby toho aktivace toho projektu. Jo? Čili pokud ten projekt není aktivován hned první den v měsíci, což v podstatě nikdy není, tak za ten první měsíc dostáváte tu poměrnou částku toho měsíce, kdy se to načerpalo. Jo? Čili načerpá se v průběhu měsíce, tak poměrnou částku za ten měsíc dostanete k 15. dalšího měsíci tu první rentu, to je poměrně výši. A od toho dalšího měsíce už to samozřejmě dostáváte jako v plné výši. Jo? Tak to je na vysvětlení tohohle, ale znovu, samozřejmě pokud si nejste jistí, klidně napište na customer service, odpovídáme, snaží se nám to vysvětlit, tak jenom abyste věděli, co zatím je. Tak a poslední, co jste se ptali, to je dotaz poslední doby. A navazuji na tom, co říkal David na předchozím slajdu. Na některém projektu jste viděli logo ČSOB stavební spořitelny a do budoucna na nějakých projektech uvidíte toto logo. Tak souvisí to s tím, že máme uzavřenou smlouvu o spolupráci právě s tím finanční institucí. Jsme za to velmi jako rádi, pyšní, hrdí, spolupracujeme s nima na projektech, selektivně na některých projektech. Nám to velmi pomáhá, protože jsou to projekty, které třeba historicky už ČSOB skupina někde jako znala a je pro nás důležitý i ten konec, protože co nás na konci často trápí, nebo spíš toho developera, když nás na konci střídá nějaká bankovní instituce, kdy ten developer postaví a prodává koncovým uživatelům, jak oni říkají, koncákům na hypotéku, tak ty banky, které financují potom ty jednotlivé byty, tak samozřejmě jsou hrozně opatrný, kdy se za nás jako zapíšou na zástavu, než nás vytřídají a oni to často jako nechtějí. Jo? Oni chtějí být jako na tom LVčku už na vyčištěném. Takže máme i právě domluvu s ČSOB stavební spořitelnou, že nám bude pomáhat jako výstříc i na tom jako konci, aby to bylo safe pro bezpečné pro obě strany, jak pro investory, tak pro tu financující jako banku. Má to i spoustu dalších výhod. Na tom projektu s námi komunikuje, pomáhá i obchodní zástupce ČSOB stavební spořitelny a i na začátku víme například už konkrétní ocenění těch koncových jednotek. Protože my si na začátku, a to je to, co vidíte, když investujete, je odhad toho celkového projektu a samozřejmě potom ta cena prodejní je i důležitá, za kolik ten developer to na konci prodá. Jo? Takže máme spolupráci ČSOB stavební spořitelnou, jsme to velmi jako rádi a abyste viděli, proč vidíte logo této instituce na některých projektech. Asi takhle. Mm-hmm, určitě. Teď zkusím, jestli teda umím IT. Tak. Chystané novinky v roce 2026 a ještě jsem zapomněl, David, jak jsem mluvil 2025, tak ty jsi neříkal, že novinka v loňském roce byl náš rojeřík. Jako jo, jasně, to je pravda, jo. Rojeřík. Takže to bylo 2025, 2026 dále budeme s rojeříkem, kterého jsme si oblíbili, vy jste si oblíbili. Takže novinky. Já se rovnou omlouvám, že u některých věcech já tady nebudu moc být tak konkrétní, jak bych už třeba chtěl, protože je to ještě v nějaké fázi výstavby, schvalování, přípravy. Takže věřím, že některým těm věcem si dáme webinář třeba v horizontu několika málo týdnů, aby jsme si řekli něco víc. A začnu tím, co můžu říct už jako detailněji. Vyvíjíme eurovou peněženku, to znamená, chystáme se na to, aby jsme mohli sbírat peníze od českých investorů, kteří mají eurové účty a zároveň jsou developři, kteří staví právě v zemích a chtějí mít ty investice jako v eurech. Jo. Takže připravujeme jak eurovou peněženku pro vás,
tak se bavíme s nějakými investory v Čechách a zahraničí, kteří by chtěli toto čerpání mít v eurech. Tak to řekni Španělsko. No, bavíme se konkrétně o Španělsku. Bavíme se konkrétně o Španělsku, ale i o jiných zemích. No, samozřejmě v Polsku není euro, je tam zlotý, tam to samozřejmě nějak jako řešíme, ale i tam to kurzové riziko je. Řešili jsme to i na Slovensku. V historii tam jsme dělali peněženka ve zlotých, taky, ne? Peněženka ve zlotých, no. Jo, a samozřejmě má to své konsekvence, které řešíme, jsou tam jako poplatky, že jo, bank a tak dále, zobrazování té peněženky, takže ono to není úplně jako jednoduché, jak to řekne, ale euro jako připravujeme. Není to jenom pro Německo, ale chceme se podívat i třeba Španělsko. Německo ne. Německo ne, ale tam je taky euro, Španělsko. Možná nejezdíme do Německa, do Španělska, jo. Ale v minulosti jsme dělali nějaký projekt na Slovensku, jo, takže chceme se samozřejmě podívat. My máme naši licenci crowdfundingu pasportovanou dneska už i na Slovensko, takže když si řekneme, že je tam zajímavý projekt a chceme zkusit ty investorské peníze sbírat na Slovensku, tak jsme na to jako připraveni. Jo? Takže je to jako o českých investorech, slovenských investorech, španělských projektech, ne německých projektech, ale španělských projektech a eurových peněženkách. Tak, ohledně spolupráce, jak jsem říkal, připravujeme... Můžeš něco řeknu potom k tomu Španělsku? To můžeš teď. To by mohlo zajímat. Nezapomeneš, můžeš teď. Hele, ne, no, my vlastně... Jestli nebudeš dlouhej, teda. Ne, jenom, že k tomu Španělsku přistupujeme stejně jako k tomu Polsku. To znamená, máme tam jako někdo, kdo se narodil tady v Čechách, ale žije ve Španělsku a ty projekty tam dělá. Takže vlastně ví, jak to funguje, zná ty místní podmínky, mluví česky a vlastně je jakože náš. No. Takže to je vlastně něco, co jsem se naučil ve své bývalé práci, jakože expandovat do zahraničí vlastně s těma, kdo znají to lokální podmínky a ideálně vlastně znají tu naši českou kulturu, jako je dobrý. Takže v tom asi a úplně stejně jsme to vlastně dělali v Polsku. Je pro nás důležité mít jako partnera v té zemi, do které půjdeme. No. Jo, takže... Jo, a každý ten trh je specifický. Třeba v tom Španělsku, tam vám může někdo obsadit ten byt, nastěhovat se tam, je problém ho vykostit prostě, tam prostě vystěhovat. A je to tam normálně jako ekonomika celá kolem toho postavená, takže vlastně ty naše projekty nejsou jako tak jednoduše jako transformovatelný do jiných zemí nebo expandovatelný, ale jsou a má to vždycky své specifika. V každé zemi jsou jiné zvyky ohledně bydlení. Tak a ty poslední 2 bubliny tam budou kratší, protože jsem říkal, doufám, že v blízkém horizontu si dáme další webinář, kde o tom budu povídat. Připravujeme nové typy projektů, které budou trošku na jiné jako bázi, bude to jiné zaměření, budou víc o nějakém jako budování, bude to o nějakých jako rekreačních objektech a teď to finalizujeme a věřím, že v blízké době něco jako oznámíme, uděláme se speciální webinář, vysvětlíme, bude to fungovat jako trošičku jinak. Věřím, že to bude hodně zajímavý projekt, stávající investory taky případně jako nový a že v tom budeme v České republice jedni z prvních. Takže tady poprosím, omlouvám se za to, že trošku víc jako můžu říct mlžím, když ty se tak vykostil. Jo, mlžíš. Trošku víc jako mlžím, ale jakmile budu moct, tak vám řeknu víc. A to druhý je spolupráce s klíčovými partnery. David už tam mluvil o těch institucionálních investorech, zmiňovali jsme jednu finanční instituci. Další věc, která je, tak to finalizujeme s jedním naším jako velkým partnerem, který se specializuje na budování rekreačních objektů, zejména v České republice, tak s ním budeme dělat velmi úzkou spolupráci v módu takzvaného white labelu, kdy bude stránka, která se bude se jmenovat maličko jinak než Royer, ale vy, kteří jste zaregistrovaní na Royeru, se svým loginem přihlásíte na jinou stránku, která bude takzvaně powered by Royer, to znamená, my to celý spravujeme z hlediska risku právního, finančního, ale budou tam jiné typy projektů a v tuhle chvíli finalizujeme všechno na jednom velkém zajímavém projektu právě s tím partnerem, takže věřím, že to je další věc, kterou na nějakém webináři v kratší době, než jsme teď dělali tu pauzu, tak vám oznámíme, takže tady poprosím, omlouvám se za maličko jako mlžení a věřím, že v blízké době vám řekneme větší detaily. A ty nemlžíš, ty investory napínáš. Jako, já napínám. Tak co jo. Bude jako a zároveň mi tady holky píšou, že musím už být jako rychlejší, aby jsme stihli dotazy, víš, takže hele, tak to už je poslední. A teď máme to nechat, jo? A já budu děkovat za pozornost a číst dotazy. tak jo. Tak děkujeme za pozornost a já můžu teda na dotazy. Děkujeme za pozornost a jdeme na dotazy. První teda jsou ne ty dotazy, tak podělí nám tipy na lokaci. Tak hele, prozradíme asi, že to byly jenom ty Vysoké Tatry, ne? Ale konkrétní oblast neřekneme. Konkrétní jezero, Pleso.
pleso neřekneme a jsem si téměř jist, že ho nikdo ani netipne. Jo? Tak a tam skončíme. Dotazy. Ne, Je to Česká strana Vysokých Tater. no, ale hodně blízko Polsku. Já už bych to nespecifikoval. Jo? Já myslím, že jsme dokonce byli úplně na hranici. Ne, úplně ne. Ale je to blízko. Je to blízko. Jsou No. to České Tatry. Je to Česká strana Tater. Je to Česká strana Tater. Konkrétně jezero se nechám jako pro sebe. Kručenko půjde pro všechny, typovali. Tak. Tak dotazům teda, jo? Mhm. Tak, první dotaz. Nemohli byste udělat v aplikaci funkci, kterou si vyexportuje seznam zainvestovaných projektů s informacemi o jistině, výnosu, datu, počátku, konce? Když máme investováno skoro do všech projektů, není to na zobrazení na webu moc přehledné. Tak to asi na to, abychom to přidali. Přidali klukům. Děkujeme za podnět. Jo, jednoduchá odpověď na tohle je ano. No, hele, předáme. To ani nemusím o tom jako přemýšlet. Prostě ano. Druhá věc je kdy. A to nejsem schopen říct teďka, protože máme nějaký plán IT vývoje, do kterého to zařadíme, ale asi jo, no, to je dobrý podnět. Je to určitě dobrý podnět. My samozřejmě těch nápadů máme jako vícero, jak interních, nebo co nám přijde zvenku. Není žádné tajemství, že IT nám dělá společnost Unicorn. Ta spolupráce je velmi těsná a velmi dobrá, takže určitě jedna z věcí, kterou na kluky pošleme a dáme nějaký jako odpověď. No, formou, jo. A druhá je teda velmi podobná. Přidejte prosím do hlavního reportu součtové pole sumu, momentálně lze filtrovat transakce a období, ale chybí součet. Uh-huh. No, já jsem jako přemýšlel, že jsem příště vezmeme někoho z týmu. Já jsem teda chtěl říct dneska člověka, se kterým jste v kontaktu vy úplně nejvíc, což je jako Lucie z Zákenského servisu, ale to je shodou okolností dneska na dovolené, takže ale možná příště Davida přemluvím, že se tady rozšíříme a IT je taky zajímavá oblast, evidentně. No, jo. Takže to samé, jo, předáme a dáme vědět. Další, to je zajímavý. Mohli byste také zavést mechanismus blokace zájmu o investici do projektu. Investor by zadal, kolik chce investovat a musel by dodat finanční prostředky do X dnů. Někdy trvá, než se prostředky uvolní jinde. Hele, jasně, to už je něco, na čem jsme přemýšleli. Já jsem se na tohle inspiroval úplně v jiný oblasti. Bylo to jako ve sportu, kde se člověk biduje nějaký zájem o lístek na něco. A na tohle se určitě jako podíváme. No. To je jako zajímavá oblast a určitě o tom jako přemýšlíme, protože o některé ty projekty je opravdu jako velký zájem. Na jednu stranu, jak jsem říkal, někteří se zainvestovali fakt hodně rychle, tak na jednu stranu jsme rádi. Na druhou stranu se nám stalo, že jsme avizovali týden, že bude nějaký zajímavý projekt třeba v Polsku a on byl za den jako pryč. Jo. Takže tohle je určitě zajímavá oblast, o který popřemýšlíme. Tak, notifikace na nové investice nejen přes e-mail, ale například SMS-ku nebo co mobilní aplikace. Taky děkujeme za dotaz. Notifikace e-mailový fungují, choděj. Formát SMSky, hele, nevím, zkusíme zjistit, to je taky probrat s kolegy z IT, jestli by jenom pro ty, kdo má zájem, aby jsme nespamovali. Protože my musíme prostě hlídat, to souvisí s těma e-mailama, že jo. Samozřejmě máme pár lidí, kteří nám psají, že nechtějí dostávat jako e-maily, což musíme být opatrný, protože některé věci, které musíme oznamovat typicky vopky a sazebníky poslat jako musíme, takže na SMSky zvážíme, nebo co mobilní aplikace. Ale mobilní aplikace je samozřejmě jeden z bodů, který v tom seznamu jako máme, ale jak David říkal na začátku, tak my jsme firma, která je jako menší a vždycky je to pro nás za náklady a výnosy. No. Mobilní aplikace je věc, která je v investicích v řádech jako milionů korun a není to jednorázový, je to trvalé udržování prostě platform na Androidu, iPhoneu. Věřím, že jednou se tam jako dostaneme. Teď prostě pro nás je to jako velký jako sousto. No, spíš takhle. Určitě to můžeme vinout, určitě na to máme peníze to udělat. Ale v ten okamžik se spíš věnujeme díky tomu, kolik nás je, tak máme fokus někam jinam. A mobilní aplikaci bych zvážil velmi intenzivně v okamžiku, kdyby přišla jakoby větší taková urgence, jakože fakt všichni chce mobilní aplikaci, což zatím jako není. A většinou vlastně se na to investoři koukají v mobilu a pak investují vlastně na počítači. Jo. A druhá věc je, že si myslím, že máme docela dobře zpracovaný vlastně ten responsivní design jako na tom mobilu. Který funguje, Takže které jakoby funguje, takže se dá dobře investovat i z mobilu. A třetí věc, nemáme tam věc, kvůli které byste tam chodili třeba každý den. Že vlastně ty investice mají takovou vlastnost naše, že vlastně jednou za měsíc je dobrý podívat se, jestli je renta a třeba, když tam jako něco přijde, tak jakoby zainvestovat. Takže jediný, co mě napadá, je vlastně chodit tam každý den, podívat se, co tam je a kliknout jako a zvýšit jakoby frekvenci investování. Takže pořád říkáme, co by ta mobilní aplikace jako měla klientům přinést. Takže
Máme to na seznamu už asi rok, ale pořád to není takový, že bychom se rozhodli, že řekneme, jdeme to dělat jakoby příští týden. Ale je jasný, že jednoho dne mít jako musíme. Jo, to je na asi seznamu je dlouho, vždycky zvažujeme europeněženka nebo mobilní aplikace. Jo, teďko ty nové projekty, které budeme dělat, tak je samozřejmě jako vyžadovali nějaký vývoj. Pokud by Royer fungoval něco, že by opravdu to bylo o každodenním příchodu vás do aplikace nějaké aktivní, tak bychom samozřejmě to upřednostnili a na to se jako podívali. No. Jo, takže to asi mobilní aplikaci. Další otázka, institucionální investor. Nebude mít přednostní právo pro zajištění pohledávky. No nemusí to tak být, jo? To je vždycky samozřejmě potom, jaké je LTV toho projektu, v jakých investicích se tam potom skládá Royer a ten institucionální investor, nemusí to tak být. Jo, no jasně. Až to bude, tak to představím. Až to bude domluvený, vymyšlený, tak to představím. Modely jsou různý. A modely financování větších projektů jsou taky různý, od equity, a o tom už nebudu mluvit vůbec nic, a až po nějaký mezanin, který funguje mezi tím, až vlastně pro seniorní úvěr, který jsme teďka my. A mezi tím je spousta prostoru a zase záleží na tom vlastně, do čeho budou mít chuť investoři investovat podle svého rizikového profilu a podle výnosu. Tak samozřejmě, že ty výnosy jsou jako nejvyšší, jsou na ekvitě, o něco menší jsou na tom mezaninovém úvěru a nejnižší jsou vlastně na tom seniorním úvěru. A my nevíme, jestli o to budete mít zájem. A když o to zájem bude, tak poskytneme různé typy těchto investic. Tak tam bych to teďka nechal. No, určitě. No, takže odpověď je nemusí mít přednostní právo při zajištění pohledávky. Nemusí, no. Tak dotaz, to možná, Davide, jestli mi pomůžeš, protože ohledně daní je vygenerovaný podklad Royeru v osobní složce dokumentů ohledně vyplacených rent z projektu dostatečný pro účel daňového přiznání. Jo, jasný. Hele, takhle, já vám to nemůžu říct. Já vám to nemůžu říct, protože my to nemůžeme tak kategoricky říct, protože nemáme jako licenci na daňové poradenství. Proto vždycky říkáme doporučeně a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale to, co vám můžu říct, je, že to, co my generujeme v té složce, je na základě vlastně našeho dotazu daňovému poradci a společnosti Profaktum, jejíž vyjádření vlastně k daním máte taky na stažení na našich webových stránkách. Takže tam je vyjádření k daním, podle toho my generujeme ty podklady, aby podle toho vlastně, co nám doporučili vlastně daňoví poradci, jak to jako zhodnotili a doporučili těm klientům to jako třeba dělat, tak my ty podklady máme takhle vygenerovaný. Asi takhle bych to řekl. Já nemůžu bohužel říct jako jednoznačně ano, anebo je to tak, ale řeknu to tak, že to generujeme podle toho, jak by to mělo být, podle toho, jaké doporučení jsme dostali, a to doporučení si můžete stáhnout. Je to normálně jako zaplacený přesně a týká se to investic. Pokud jste dělali investici i na secondary marketu, na vývězce, tak nově jsme to obohatili i o tohleto. Doplňující dotaz, je to ale tak, že ten podklad neobsahuje renty vyplácené přímo na účet na úvěrech ještě z počátku Royeru. Já nevím, jestli tím nemyslím. Ne. Přímo z počátku Royeru vlastně se musíte přihlásit. To jsou dvě různé aplikace. Do té původní aplikace, jejíž link najdete dole na webu, přihlášení do původní aplikace, a tam si to můžete vygenerovat sami. Tam vlastně jsme to nerozšiřovali, že to generujeme, protože vlastně noví investoři už tam nejsou. Tam se to dá vygenerovat jako samostatně, že se podíváte na to a vygenerujete si to. A pokud byste potřebovali s tím nějakou asistenci, tak napište na Office a rádi vám s tím pomůžeme. Jo. Ale vlastně nová platforma, stará platforma i na aplikace, funguje to jinak. Tak všechny dotazy, co se nám sešly? Ještě něco tady přibylo? Se tváří ještě. Při příštím meetingu nastavte všechny účastníky na mute, ať někdo neruší. Aha. Kdo rušil? Možná, že já, když jsem na to klepal. Jo, jako zúčastní. Aha, OK, jo. Jo, takhle. My jsme rušili, nebo holky rušili, někdo zúčastní. Okay. Jo, jasně, děkujeme. Tak jo, děkujeme. Tak ještě počkáme, jestli nějaký dotaz. Nic tam nepadá teďko.
Tak jo. Každopádně, když bude, tak hele, my se snažíme komunikovat, byť samozřejmě na chatu odchází nějaká odpověď, kdy jsme jako dostupní. My se snažíme být k dispozici, víte, že odpovídáme často jako večer nebo o víkendu, když to jako jde, tak pokud bude nějaký doplňující dotaz, napište nám na Office nebo napište na chat a rádi odpovíme, se budeme zaobývat nějakým podnětem. Jo, minule Honza říkal, že jsem byl jako trošku suchár, mluvil jsem moc potichu, tak doufám, že dneska to bylo víc nahlas, s větší energií. Tak čau. Ale bál jsem se, abys neprozradil to jezero, což se nestalo. Tak plesko. Tak jo. Děkujeme za přízeň. Budeme se těšit příště. Dřív než vlastně. Tak jo. Děkujeme. Naschle.